Ahoj, tady Let's Playáci, vítám vás u dalšího videa. V minulém díle jsem vám sice slíbil, že půjdu odpálit tady ty chlápky k té žluté, krásné, nádherné bráně, ale půjdeme sem. Schovám si svoji milovanou červenou... Miláčka? Lásku. Tady nemáme nic, tady to vede ještě doprava, ale tady taky nic není. A půjdeme dolů. Nějaký most? Tady se dá vyskočit. Že by? Nechci to zkoušet. Chceš? No, protože já se obávám, že nepřeskočí. No, jako odsaď? Mě to dá trochu níže. S klidem. Dá to s klidem. Dá to naprosto s klidem, ano. Co tady máme hezkého? Asi výhled. Já jsem myslel, že tady bude nějaký stromek, který si budu moc chodit. Že jo. Nebo houbičky? Nebo něco? Houbičky. Nebyly, bohužel. Hovno. Most, to je hezký most. Jak zpomalila, viděla jsi to? Já myslela, že jsi zpomalil ty? Ne, ona sama. Jo, tady se dá vyskákat, no tak to jo, no, v tom případě všechno v pořádku. Kde jste kdo? Všechno si to zabil. Teď jsi v pohodě, Máš protipadací kalhoty. Klacek. Takže já bych to viděla úplně v klidu. Já hrozně chci dolů, ale ne, jdu si. Překonám se. Tak jdi. A když tady je ta neprozkoumaná... Tak běž, ale to, tady máš taky neprozkoumanou oblast, tam kam teď směřuješ. Super, děkuju. Tam je další. O, ohýnek. Tam něco hoří. Podezřelé je ohýnek, moc se mi nelíbí. Dobře, tady Dafna zpomalí, tamhle je hádě. Já vím, co to je. Jo, to jsou... Tělíška z prologu. Akorát Dafna... Shit! That's what happens when a barbecue gets way out of hand. Já vím, kdo to je. To jsou nehyřiní spolupracovníci. No jasně. Spolukuplíři. Počkej, mě to slyšel, ty vás slyšela z toho. To jsou nehyřiní spolukupíři. Ježišmarja, ale fakt se mi líbí, jak je to propojený, no, ale... Auvej. Vej, když se barbecue trochu přežen, trochu hodně přežen, ty vole. Trochu zvrtne asi, nebo něco zvrtne, takového. Zvrtne, ano, Dafno, ty vole. Ta už je opravdu už na tom sluníčku tady jako dlouho, evidentně. Hajzle. Ježišmarja, Dafnice. A co je tady? Nebo já to jdu prozkoumat. No, to se trochu leklo, jak jsi zamířil k tomu mostu. No, jenže to umřu, když skočím dolů. Jsi jo, no, a tak tam nic není, tam jsou kytky. Ježiš, to mi připomnělo opět prolog tohle. Bohejo. Ale... No, tady můžu evidentně dolů. Tak jdi. My se dostaneme zase na začátek. Uj. Okej. Budeme doufat, že když spadne do vody, vzhledem k tomu, že spadne do vody, nebo pak je opět jako vždycky navede na kameny, jak to má ne, rád. Ne, tak... Já vím, že když spadne do vody, tak je to stejný, jako když spadne na kameny. No, ona je dost mělká, no, to je pravda. Ale teď už nic jiného nezbývá. A ne, pamatuješ náš pád od Hightower do moře? Jo, to zabila se. Byl dobrý. Zabila se. No, zkusíme to... A to nebylo to ani mělký. Do vodokamenů. Ano, no, do bahna. No tak, ale máme asi 20 tisíc, máme toho fakt hodně, takže... Já, to bolelo. No, já myslím, že jsme v klidu. Jdeš si k tomu pivínko? Dám si k tomu pivínko, ať si můžu vyrobit ten nádherný, nádherný skurvený moloťáček, který mi sebrali ty psy. Proč si mám pocit, že se krčím? Protože máš jenom pocit, že ti ta voda sahá ke kolenům asi? Way to nowhere. Velká temná díra, chápem. Houbičky?
Ne. O! O, dvoje! Tak to vidíš dobře teda. Viděl jsem je skrz to křáčí, no ale no, jsou mi k hovnu. Tak je zvaný nuťák. Proč je tady ta? Protože normálně byste uvedli? Jo, aha, já myslím, že je to tak. Jo, tady je ta krčící. Hele, houbičky. To je mrtvola, to nejsou houbičky. To je šutr. Jo, to je šutr, dobrý, v pohodě, nejsou to houbičky. A. Není to mrtvola. Dobrý, Takeri. Ni. Kde to vlastně jsme na mapě? No, vrací se stejnou, jako jsme viděli, když jsme se úplně vlezli, podle mě. No, tady jsme nebyli. Na druhém břehu jsme nebyli, jo. OK. Já vůbec netuším, kde jsem. Na druhém břehu. Já nevím, kudy to vzít, jestli tady nahoru nebo dolem, já nevím. Ohu, ahoj lásko. To je nemoc daleko. Já vím. Jo, ten je předtím, tam headquarter. Loty, rozhodni za mě, tudy nebo tudy. Já chci to ještě třetí cestou. Takže tudy? Jo, já chci vědět, co tam je. A ne, to je tak, když má Loty rozhodnout jednu ze dvou cest, zvolí si tu třetí. Ano, klasika. Že chci prostě vidět, co tam. Aha. Křáčí. Tady je křáčí. Spousta křáčí. Příliš křáčí. Kvůli hadovi, chápem. OK. Hádě. Ježiš, tamhle je Hightower. Tamhle je Hightower. Ahoj starý kamaráde, nemáme tě rádi. Teda Daphne tě nemá ráda. Nás už to jen baví. Můžeš si vzít svoje nový kalhoty. Ježiš, ty máš pravdu, ty jsi úplně geniální, opět geniální. Jsi mi vzpomněla. Tak teď nás můžeš kousat jak chceš, uděláš nám prdlať. Zkus to když tě jednou rafnout. Je, vůbec nás to nezajímá. Rafnul mě, ale nemůžu si vzít jet. Protože tam probliklo to, že můžeš a... Už po mě neléz, ty vole, ti říkám. Kompas? Kompas, ručička v kompasu, ano. A ty vole. A jako tady mám jí, oho. Brána, teď mě zajímá ještě víc, co tam je. Mně spíš napadlo. A trochu mě to děsí teda, to je pravda. Neviděli jsme tuhle bránu už někdy? A ne, to k tý, který jako si můžeme získat klíče, ale to byla někdo úplně jinde. Chrám naděje? Chrám naděje? Ha! Dobře, tak tam nejdu, nebo jdu, já... Já nevím. Nemůžeš mě tady nechat vyset. Ježíš Maria, doufám, že se sem nepřesunul náš milovaný kamarád s kosou. Oh. No jo, ty vole. Takedy půjde pomalu. Dobře. Neviděn. Neviděn, vůbec se to křáčí nehybe jako kráva, ale to nevadí. Kamaráde. Počkej, já vím, co to je. Vždyť my jsme nad tíma, my jsme nad dolama, to je to, na kterou jsme se nemohli dostat. Nad dolama? Oh! No, to je ta obrovská svině, kterou fakt ne... tam někdo. Ne, tak ovce. A oni se sekli? Oni jsou na běžícím pásu. Pokud se vám líbily ovce na běžícím pásu... Oh, už nejsou, nevadí. Tam někdo sedí. Ale je označené, že ho můžu zabít. Já bych ho nezabíjela. Ale já ho nechci zabít. Já bych ho taky ještě nezabíjela. Říkám, že ho nechci zabít. Až potom. Ale kurva, chci úložiště, tady někde musí být úložiště. Tak hledej nahoře. Budu hledat nahoře. Díky za radu. To se byla fakt rada. Mně by to nenapadlo, bych tady hledal v křáčí, ale proč tady je kurva to? V křáčí nemůže být ohniště, protože by ho to ohniště zapálilo. Ale sedící pane, kdo jste? Není to slečna? Je to pán, OK. No, má to hadr na obličeji, takže to vypadá přátelsky. Nemá, to jsou vousiska. Will you be talking to me? Oh. Excuse me? Excuse me? Hello. You don't say. Starý pastýř? Nevypadáte... Jako, on má stejný oblečení jako blázen. Má, nevypadáte jako blázen. Jste jeden z těch vyšinutých lidí v modrém? Zkus to druhé. Are you one of those nut jobs in blue?
Well, I'm not crazy yet. Ale jak Daphna mluví, se mi to moc líbí. Are you jeden z těch? Kdo tedy jste? Co je kurva do prdele špatně s těma dle magorama? Potřebuji pomoc, radši půjdu. Ty to řídíš. Já chci, who are you then? Who are you then? Oh, just an old prisoner enjoying his retirement. OK. Dál. Trochu to rozveďte. Tak když se odklonil, by se zamyslel, proč tenhle debil nemluví prostě k věci, dobře. Co to vlastně starý, znamená? Je starý a má dost času. Jste vězeň nebo ne? What does that even mean? Do you really want to know? Yes. Yes. I was sent here in 1981 by the Turkish government as a worker, as they call it. I think it was the very same year they sold this island to Brother Number One. Oh. I was a journalist back then. After the 1980 military coup, the newspaper I was working for forced to close, like all the others. One morning they showed up and took me and all my colleagues to a truck. The next day, I was on a ship sailing for this island. I didn't even have a chance to say goodbye to my daughter and wife. Moment! My jsme četli jeho dopis. Zápis v deníku. Že jo, pamatuješ si, když se jak Saju, Saira, co si něco, že... on psal v deníku, že ten den je 10 a naposledy jí viděl, když jí bylo 7, že jo? A litoval toho, že neodjel dřív, blabla, o, ty kráso. Právě jsem mu chtěl říct, že si nepotřebuje obejmout. Moc pěkný. To je strašné, co se stalo potom. Nejsem v náladě, okej, asi toto. That's horrible. What happened then? I was taken to the labor camp on the island, along with a couple of other political prisoners. They made us work in the mine down there. 7 days a week, for years. We used outdated equipment, and there were no safety measures, of course. Then in the mid-80s, an earthquake put an end to the mining activities. That's when Brother Number Two came up with some new ways to finance the community. Pane pastýři, vy se mi moc líbíte. Hodně věcí vysvětlujete. Tou jednou větou. Já chci to druhý. Dej to druhý. You mean smuggling of antiquities? And yes, drug trafficking. Aha. Since then, many other workers from the mainland were sent here. Mhm. OK. Neslyšel jsem dost. Unbelievable. How come no one knows about this? Some people know, but they're either scared or involved or dead. The brothers are really good at hiding this place from unwanted eyes. Zjím, co řeším je v obratrech! Jdem postupně. Já bych to vzala, co myslíš ty? Co myslíš ty? Co tady dělá? To jsme se už ptali, ne? To je jedno z bysou znovu. What are you doing here? Don't you see? I'm herding sheep. Dobře, teď toto. Okay, but why is there no guard watching over you? I earned my slice of freedom. Can't do the heavy lifting anymore. Brother number two was kind to me. He let me watch over the herd and enjoy the last days of my life. Brother numero dos byl někdy kind? Co? Co chce? Já nevím, co chci dát. Pomoc. Já myslím, že budeme mu dát buboje, takže... OK. Kind? He kept you as a prisoner for 40 years. Ha! Je 2020, nebo 19. Ne, já jsem nemohl dát to druhý. To nevadí, takže je... Počkej. 40 let a on byl sem přivezený kolik? 1981. No, takže když vezmeme, že to Daphna zaokrouhlila... Takže 1981 to tak nějak založili v podstatě. Mhm. A teď Daphna je v roce 2019, 2020.
To sedí. Dobře, jdem dál. Jdem se ptát dál. Konečně si někdo s náma zase povídá. Přesně, ty vole. What's wrong with those freaks? This time it wasn't the brother's fault. Someone poisoned the food with a nasty drug. I make my own meals. That's why I was spared. Anyway, people went crazy quickly. Guards were overrun by the prisoners who had forced their way through the main gate of the labor camp. They had to work overtime to get them back. I'm pretty sure there are still plenty roaming around the island. Ano, fakt hodně. Teď se dozvíme něco o bratrech. Doufáme. What do you know about the brothers? I know enough. What do you want to know? Všechno. Miluju tě. My tě milujeme. Milujem. Who's brother number one? I've only heard rumors. At the end of the 70s, he founded his own political party, loosely based on socialism. That's when he met brother number two. Together, they managed to attract support by ways of propaganda and cult personality, rather than by presenting a solid political reform. After the 1980 coup, he reached an agreement with the new government that allowed him to establish his own community of followers on this island in exchange for special favors. I've never met him. Apparently, he never leaves the village at the center of the island. The community is his life and his family. He left all the dirty work for brother number two. Vesničku bratra numero una už jsme navštívili. Mám takový nejasný dojem, že ten chrámek s tím velkým červeným znakem uprostřed je asi jeho milovaný baráček. A tam, kde ho taky Nehir bodla, možná. Who's brother number two? He's the right arm of brother number one. The two of them met in the late 70s, and since then, they strove to build an independent community. He runs the labor camp and the militia on the island, and I had the opportunity to talk to him quite often in the last 40 years. He's a rational, cynical, and very pragmatic man. Without his efforts, the community wouldn't be able to sustain itself. No, prakticky rozhodně je, ty vole, jakmile našli nějaký ruiny, které by se daly prodávat, jejich obsah by se dal prodávat, tak to hned, jako... Jsem rád, že ten pán řekl, že měl tu čest s ním mluvit. Že řekl příležitost. Who's brother number three? Oh, that man is a beast. He's the boogeyman here. Everything I know about him sounds like a myth. He showed up on the island out of nowhere, sometime in the 90s. He's not Turkish. If the rumors are true, he came to the island specifically to take part in something they call the trials, and he passed them. The first and possibly only person who made it. Anyway, he was appointed as brother number three then. He's a psycho. If you see him, you better pray he doesn't come for you. Brother number two hates him. He's always been a nuisance to him, but he can't do much about it. He has brother number one's blessing. Je to, že oni jsou takhle hezky propojený. OK. I want to ask you another thing. Máme žízeň. Já zkus se napít, prosím tě, ať nám tam neříká, jako má žížu. Prdele. Kurňa. Nevadí. I need help. Who doesn't? I'm sorry, girl. Staying out of trouble is what kept me alive for almost 40 years now. Chápem. Radši půjdem. Ještě se zeptej na ty bratry, prosím, že jsou nějaký bílý. Ne, tak dobrý. I want to ask you another thing. I better go. I won't stop you. Uložilo se nám to. Napij nás. Mm-hmm. Napij nás. Díky, mládenče, my půjdeme dál. Takže, milej pane, když tak prosím vás nebyl poslední, jo? Víme minimálně o jedné, řekla bych, že aspoň o dvou.
Jo, jo. Kadir bude taky nejspíš prošlej jako zkouška. Můžeme zvednout ten velký šuter? No jasně. Hustý. Ještěrka je pak vykoná, ty vole. Já si to první obejdu. Obejdi si to, obejdi si. Nebudu mu zabíjet ovce, to fakt dělat nebudu. Tak, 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 tak. No, ty jsi nám toho řekl fakt hodně, jsem z toho nějakej, Tumpachovej, viď, já taky docela. Zamlklej najednou. Je, a tady se mi líbí jedna věc, víš jaká? Skákačka? Takže... Da ty kráso! Jo, takže jak jsme viděli v prologu, tak bratr numero tres je opravdu, opravdu a... Nechceme ho potkat, nechceme ho potkat. Ne, já si jdu skočit tady pro sovu, doufám, že tam bude. Myslím, že tam bude jenom peří. A mi nějaká džuzna. Pěkný. Ani to peří, okej, fajn. Jo, ježiš, vyměň si ty kalhoty, teď jsem viděla ty červený kolena. Ježiši Maria. Tak, pro jistotu. Já to nemám uložený. To zvládneš. To nezvládnu. To zvládneš. To nezvládnu. To zvládneš? No jo, vlastně musím... Nemám, po rozhovoru. Už si vlastně můžeme kraftit, já jsem to zase zapomněla. Mám to uložený po rozhovoru. Takže tady si to jenom můžeme prostě oběhnout, jo? To je dobře. Není problém. Já se podívám, nechci. Já se chci první podívat, jako... Vyskočím sem. Můžeme. Hi, Taur. Kolik jsme se tady toho našplhali. Platíš mi kolu. A, díky! Jo, vlastně to ti ještě dlužím. Ano, to taky. To taky. Židle. Okej. Okej, pak zjistím, že tady ve finále nic není, jo? No, není. Vzal vlastně. Okej, v pohodě. Dobře, čekal jsem aspoň tu sovu. Mhm. Zajímalo by mě, proč jsou tady všude ty... Ta hudba se mi nelíbí. Ta nic hudba... A tu není kromě šeprda ovčí. Hele, tam je nějaká džuzna, já si myslím, že tam vole vyskočí... Teda ovčáka, pastýře ovčí. Nějaká akromantula nebo něco a bude mě ta... Hele, rychlý cestování je pod náma. My jsme tady? No my jsme nad dolama. Hustý. Moc hezký. To si děláš prdel. Je to dobře prodětý. A tady jsou nějaký budničky, bedničky. No, a tady si to jako... skokánek, tak... No tady si to můžu přeskočit a jít... Hodinka! Tebe jsem si vůbec nevši... Ty vole, a máme dokonce plně dopitou kantinku. Kurva, tě mám spadnul. Já se říkala, nech si tu šiltovku, nebo neříkala, to je jedno. Já myslím, že teď už světilko na kebuli potřebovat nebudem, takže... Při nejbližším rychlém cestování si vezmu tu šiltovku. Děkuji ti. A tu helmu si nechám v inventarius. Tak. Nějak znervozňuje, jak běháme tady s Dafnou a ona si kvedla na hlavě s tou žárovčičkou. Já si tady slunku. Vyrobím ten moloťák. To je krásný život s moloťáky v ruce. S dvěma. Mám jenom dva? Ne, tři, sorry, tři. Dobrý. Mluvám se. Takže to je všechno. A vlevo teď, jak jsi? Teď vlevo? Ne, tam jsou jenom bedny, dobrý. Tady byly jenom bedny, ale... Aha. Jako tohle je všechno? Já jsem čekal nějakou sovu. No, myslím, že ten rozhovor byl velmi, velmi... Velmi, velmi výživný. Výborně, děkuji ti. Tak můžeš se vrátit k prozkoumávání military campu. Děkuji ti za odběhnutí. Já ti za něj děkuji. Dobře, tak tohle si budu přehrávat v hlavě ještě dlouho. Tyjo. Co? Že bratr numero 3 je svině, to už víme. A dvojka a jednička mi jednička s námi mluví, že jo? Jednička s námi mluví, ano. A podle toho, co říkal děda, tak dvojka je nejhodnější, no ale zase vede tady ten... On má na starosti ty... To je... Ten nepadl jenom. Ten jenom nepadl. Tam jsme byli, že jo? Byli, to je chyba, podle mě. Chodí, on chodí. Aha, ale to je jedno. Je to, že někde chlápek, který... Co je? Co já je? Já si myslím, pokračuj. Jo, zastavíš tak.
Ne, že bratr numero dos. Ano. Má přece na starosti pracovní tábor a vojáky, takže myslíš, že bude v těch headquarters? Oh. Myslíš, že potkáme druhého bratra? To mi vůbec nedošlo. To mi vůbec, ale vůbec nedošlo. Je, my ho potkáme, to bude hezké. Že jo, je to možný. Bude mu moc zabít. On to doufám. Ne. To už ještě! Tady jsme nebyli? Ne. Ty jsi na druhém břehu. Já vím, ok, tady si to uložím napevno. Na slotík číslo... 11. Neříkej mi, že už jdu přes sloty. Ne. Nechce se mi, mi scrollovat dolů. Jsi se na druhém břehu. Já půjdu dolů. Tady tudy jsme nešli, jo? Já zabiju chlápka. Tudy nešli? Já nevím. Ale nešli jsme tudy. Já si tuhle, oblast jako tuhle cestu dolů vůbec nepamatuju. Ne, protože jsme tady nebyli. Tamhle, my jsme byli tamhle. No. Tamhle u vodopádu. No. Ale tady přesně cesta nevedla od dolů. Asi jsme ji jenom výborně brutálně přehlídli, což se u nás vlastně ani nedivím, takže... No, pravda. Tak, zabijem si chlápka. Tak jo. A... Čauky, kde ty se tu bereš a co ty tu kde děláš? Prdele. A jenom bejte. A furt o nás neví, ještě pořád o nás neví, jsi fakt úplně slepej. Jop. Asi? Je úplně slepej a je úplně mrtvej. Asi proto, že máme v ruce tu kuši, jak si myslíš, že je to kolega. Takže my jsme tudy jako fakt nešli, ty vole. No ne, my jsme šli jenom kolem kolejí, tyjo, ale to jsme fakt brutálně přehlídli, můžeš si rovnou vyměnit tu kšiltovku. Jo, jsme ty docela blízko. Ježíš, já už ti to nebudu říkat, ale seš fakt geniální. Od toho jsem tady. Aby ty si je střílel do kebule, jedním vrzem, ty vole, já si fakt nechci, jak to děláš. Protože je lehce popolední a mě ta hydratace ubývá fakt drasticky. Jak to děláš, že je vždycky trefíš ty no a... Já ti nevím, hele. A já jsem tady od buzerace, jdi tam, jdi sem, jdi tamhle. Jo, to jsme si slíbili asi před 56 videí, že se nebudem buzerovat a nějak nám to stále nevychází. To jsme si i slíbili, jejda. Ty klasko. Jo no, je jich tam fakt dost. Já jsem si to jaksi nedal s inventáře dolů, takže klasika. Ty lékárničky. Ty krysy. Přidám tam další lékárničku. Jo, přidej tam další lékárničku. Mám ještě konzervu a maso. A já mám vlastně dvě kšiltovky, jednu tady. Jo, no, to je vtipný. No jo, ty jo. Jo, přidej tam tu lékárničku, nebo tahat. Přesně. Tohle tam dám taky asi, ne? Asi. Potřebujeme harpunu vzhledem k tomu, že všechny střílíš nebo děláš molotákem. A Bateman asi taky ne. Fláši, mám tady nějaký fláši? Nemám. Je hele, a máme dva hasáky, ty taky nepotřebujeme. No vidíš. A kalhoty? Serem na kalhoty. Seru na kalhoty. Takhle bych to asi nechal. Tak jo. A myslím, že jsme spokojeni. Jdem dál. Jdem zpět. Z těch byl, jdeme spolu. To byl králík, ty vole, nebo něco. Ty, jak jsme to mohli přehlídnout? Hele, já nevím, jdeš si za dolama a tady tu cestu dolů úplně přehlídnu, ty vole. Příliš jsme se soustředili na dole, no, evidentně. Otázka je, jestli chci jít tudy, protože tady je rovnou brána. Jo, chcem to prozkoumat, když už jsme tady. Pravda. Na druhém břehu, já to opakuju pořád, já vím. Pardon. Je tady nějaký křáčičko. Jo, myslím, že tady byl blázen u vodopádu. Tady v tomhle na straně u vodopádu. Tady je křáčičko. Ale ten mostek je hrozně hezký. A military post, nevíme. A co je tohle? Je to šut. Já mám strach z šutru normálně. Jsou ty? Moment. Oh, pojď budka, bohem. Bye bye butterfly. Už nic nevykoukáš. A z druhé strany, ok. Aha. Jo, zadem. Seru na to. To má fakt dobře udělaný proti těm nepřátelům, že musí být zadem a pak je teprve začít honit, OK? A oni se taky nemůžou dostat k němu. Zmáčni to, když tam jsou všichni mrtví už. Jsou?
Teď se všichni zapil. Jo, to my jsme... Na prdele, já jsem úplně zmatený nějaký zase. Kam jde? No, chci si to prozkoumat tady. Jo, aha, že oni se zavřou, že? No, to jsme byli minulé. Aha, dobrý. Tak fajn, sorry. Jsem zase úplně někde jinde. Teď, když už není tak rozjetý jako minulé, a já jsem těsně po LAN party, takže taky dobrá kombinace. Otázka je, jestli chci jít sem to prozkoumat. Chceš si tam zabít blázna? Ani ne. Tak jdem do toho, jdem do military. No tože tady jsem zpátky u těch domečků, je to tak? No v military, no. Ah. Ve vojenském ložení. No nevím, jestli se to vrátit tam ležím. Já se chci vrátit tím pádem zpátky. Proč? A jít na to ředitelství, ne? No a proč tam nelezeš tady? Já nevím. Já si nepamatuju tu cestu odsaď tam. Protože tady jsme nešli. No, tak vás tady budu chvilku... Dobrý. Skryč se, jsou tam lidi. To já vůbec neviděl. Už máme skoro 30 minut, takže... Dnešní díl bude trošku delší. Dobře. Omluvte mě. Je, ahoj! To mi je, ty vole. Proč u něj stojí? A proč ho zkoumaj? No tak ať ho zkoumaj. A přistalo je to zajímat? To jsou zajímaví hlídači. Hele, a oni jsou úplně slepí. A hlavně jsou úplně blbí. A vidíš tamhle toho nahoře, nebo toho už jsem zabil, nebo jsem mám vidiny už? Nevím, nevím. Mám vidiny. Tak jo. Mami, promiň. Okej. Dnes dávali první díl nového seriálu Jak si nepodělat život. Dobře. No, chlapci. Už nejste tak stateční, že? Já si nebyl statečný ani. Ani nikdy. Přes... Je! Yeah. To skákaček. Okay. Vojenský sklad, jasně. Okej. Já se podívám, jestli tady ještě někdo je. Nope. Přesně. A už nám pak zbývá jenom headquarter. A to už jsme jako prozkoumali? Máme to dokončený? No, to máme najděte to. Hele, lístek. To máme v úkolu najděte to. Jo, jasně. A pak vždycky, když to prozkoumáme celý, tak se nám odklikne ještě prozkoumali. Jo. Tady nemůžu vyskočit, tak se skočíme sem. Jsou mrtví a blbí. Já hlavně budu chtít tamhle nahoru. Jep. Tam jsem byl, chápu, tam jsem byl. Jdem si dolů pro lístek, jdem si dolů pro lístek. Oh, moment. A už zase, heleme se. Zbroj. 300 šipek? Výborně, jdem. D44. Sorry, jdu hledat. D44. Nenadal jsi tu šipku, šiltovku koukám. Jsem to viděla. Díky. Jsi viděla tu hlavinku, hudince. D44. To je soucečka, ačko, jasný. No ten bude někde daleko. Ten... No my prozkouváváme a budeme se dívat po číslech zároveň. Ha. Správně. Tak. Kurva, co je tamhle, to je elektřina? Nevím. Ty vole... To je moc daleko, sedem na to. Nic, dobrý. Díky za šipky, bejt si nechtěj. Mám jich 23, OK. A díky za šipky. Díky za šipky, lásko. Je výtah! Tam ještě nechci. Dobře. Tady to je. Zevnitř. Zamčeno zevnitř. A naproti máme ten... Šmaria. Sklad se starožitnostmi. Okay, a ten červený by mohl mít nějaký lékarnička, takhle věc. A tohle je kontejner A5. Aha. Já si říkám, že odsedne ty čísla bude mít větší... Rozhled. Já se z tebe poseru. Neser ze mě. Jdem si prozkoumat tady. Ach jo. D, jak to bylo, D44? Jo.
Já tady to ale mám tady spoustu, jsou, spoustu. Tady jsou samý malý čísla, jenom do C-čka ještě k tomu. Ha! Já se zdalo, že tady něco je a není. To je prozkoumávací hudba. Zajímá, o, to mě zajímá. Painkillers, ty si necháme. Ty si necháme. Ty si sníme. Ne, pomalu přidává zdraví. Ježiš, já zase budu mít za chluku žízeň, ty vole. Chápeš to? No. Tak, tady jsme Protože byli. Jsme neměli nadanou tu šiltovku, takže nám... Tady někdo chodí, nebo se mi... No, to se mi zdá. Zdá se. Přeskočíme na druhou stranu. Ještě mě zajímá tady to... To je ten vyskupující, ne? Tady skočíme sem. A tady sem. Tady sem. A tady jsme byli. To je ten sklad s těma starožitnostma. Yep. Tak jdeme to po žlutáčku. Já bych se rozběhla. Já se chci rozlídnout. Aha, tak to je v pořádku. To se rozlídí. Oje, to bylo taky v prologu takovýhle podobný, ale tam neměla kam skočit. Dobře, rozběhnem se. Máš tu pravdu. Jo. Skočíme si. Jo, tady si zabíjel z té druhé strany. A máme to pouchloknutý. Jahaha. Najlezený, ha. Konečně. Jo, tady jsou ty mrtvolky, no to je krásný. Dobře, jo, vaše... Jo, tu, kterou netrefíš. A tam ještě to byla... bylo? Blázen. Blázní. Aha. Z podzemí. Aha, super. Výborný. Nádhera. A ty máš kuši. No, my věděli, že má někdo kuši. Hej, já chci tvoje šipky. No proto. No proto. A tohle můžeme. Tudy má. Můžeme jí hlavní bránou, zdá se. A už si taky půlku vybil, tyjo. Hej, to jsou fakt blázni dole? Ne, tady je... Tady musí být nějaký podzemí ještě. Tady jsou chlápci, no, co lidé blázny. No, teď jsme dost nahoře, takže... Pravda. Ah, zásoby za spodlouhý době, děkujem. Lásky naše. Tak tady vyskočit nemůžem, tady nic jiného není, kromě scrap metalu. A půjdeme dále, dneska se dostáváme fakt daleko. Já se bojím tady toho domečku s tou bičí vlajkou. Myslíš, že tam bude náš neznámý bratr numero dos? Ale oni se bijou. Hele, vzhledem k tomu, že tam je ta vlajka, tak si myslím, že tam bude. Ale nikdo tam není podle starý našeho skeneru. Teď mi to došlo. Ha. Jo, ale počkej, ten tady nedošel tak daleko, ne? Až teď. No, nikdo tam není. Sakra. Komputer! Nicméně, jdem mu to prolíst. Jdem jim to tady všem prolíst. Hele, nová hláška. Jsem ji neslyšel, nevadí. Něco s mýma tyc. Kozama. Takže tady dolů jim hodíme moloťák? Co je nějak divně rozmístěný. Nejdřív to zkoumej. Co je nějak divně rozmístěný, to jo? Asi! To se mi, to jako vážně? No, hrajou baseball nebo co? Vypadá to tak. Jdem si nahoru pro všechny ty šipky, co jsem tady zabil, ty... Lídače. Třeba. A piví. Ne, empty, tak takhle. Jo. A tady máme piví a máme tu lísteček. A máme tu dopíseček, moment. Aha. Varování. A jedovatý únik plynu. Jo, my jsme vlastně ještě nebyli v tom skleníku pro tu sou, my budeme potřebovat tu masku. A zdá se, že ji budeme potřebovat ještě na jednom místě. Tady. Tady. Jo, jasný. OK. Tady máme dveřmi ven. Na druhou stranu, chápem, nic. Tady jsme přišli. To je fakt dobrá hudba. Je to dobrá hudba. Opravdu zkoumací hudba.
Kam to můžeme přeskočit? Aha. To by mě taky zajímalo. Na balkónek. Já, tam jsou padací dveřmami. Cool. A by mistře vypadá pěkně. A je to tam zamčený, že to má červený dveře, ale vypadá to pěkně. Já si myslím, že točíš skočím až úplně nahoru a pak v půlce letu jsem se dozvěděl, že ne. Stane se. To vypadalo jako veliký, jako bratr něco. Jako mrtvý bratr něco, ale to pochybuju, že bych ho zabil tak snadno. Tak, to tady nic. Můžu skákat dále, chápem. Ty vole, ten je fabelik. To se mi líbí. To je ten plyn? Jo, fumigation. A tam, kde bych hodil moloťák, zkus to. Tak by to bylo velmi zajímavé. Zkus to. Ještě vám dám, ještě vás chviličku budu napínat. Hlavně napínáš mě. Další červený dveře dvoje, ok. Kde se tam dostanem? Tady. Jasně. Teda, já doufám. Ne, my se tam dostaneme nikudy, ale dostaneme se tam tím podzemím. Podle myslí? Mě. No, tak to je. Ne, tak ne? Tak horem. Tak super. A koberec. Tam je to fakt hezký, to se mi líbí. Zajímalo by mě, jestli jeden z bratrů odsud vede to své vojsko. Jo, řekl nám to. Okej. Okay. Já chci tu knihovnu. Myslím, že to je opravdu zatížení nabídky. Ale klíčky, děkuji. Klíčky od ředitelství. A do písek. Tři stránky. Ty vole. Takže bratr numero 3 se stará o cizince, to znamená o nás momentálně. A bratr numero 1 si s náma povídá, protože... Takže ta dvojka je opravdu zajímavá. No moment. Aha, tak včera umučil a zabil vojáka, protože věřil, že on udělal ten assassination. Tak trojka ho umučil. Trojka ho umučil, ta trojka svině. Umučil. Ta velká svině. I don't need to remind you. Izolace a... Musíme se zbavit... senseless lidí jako numero 3. Jo, takhle. Jo, a osvobodit se od té vlády, no samozřejmě, no. A izolace a nezávislost není to samé. Bratr numero 2. To pak začíná být zajímavější a zajímavější, ty vole. Ha? To vypadá jako jeden z bratrů. A... Co? Dřevorubec? Nevím. A vláda? Ale... Podávaj si ruce. Jako spíš, že složil zkoušky, ne? Možná. No. Okay. Něco jiného tady. Spousta plakátů. A spousta těhle plakátů. Nikdo tu fakt... No, takže to je postýlečku sviňák. Ale je to tu fakt hezký. Musím říct, že jsem to tu... sebral jsem mu klíček. Je to tu krásný. Ano. Má vlastní koupelničku s lékárničkou, jasně. Ještě jsem si to neprohlídl tady detailně. Jo, dobře, a co tady? Tady jdeme dolů. Tak moment, první koupelna. Počkat, do prvního patra, teď jsme jako nad zemí, takže. Prvně voda. Aha, tak ne. A nic, nějak mi to tu nevyčí. Ze záchoda jsem si ji zapsal? Nebo z vany? Nebo co jsem si to zapsal? Vím, a jedno, vodu. Vodu, ale já chci vodu. To je fůj. Zvláštní. A máme jí dost. No, to je jedno. Nic za zrcadlem, nic. Žádná Alenka. Teď totiž nic nedržíme v ruce. Ano. Tak, a jdeme tady těmi krásnými dveřmi. No, se podíváme a bojovat budeme. No, fakt to vdu odsaď řídí. Hele, ty večko. Spousta. Spousta pivečka všude. Jo. Chci se taky zkusit dopít. Ne, nechci, já si to jenom chci vzít.
Abych měla ty moloťáky, víš? Aha, chápu. Yeah. Hezké čtecí kapitola. Assassination attempt. Hele, pokus o vraždu. Nehir. Nehir. A doslova, known as Nehir. Známá je to. Pardon. Můžu? Jo, takže se pokusila o vraždu a předtím se stalo to, co jsme si četli už v prologu, ano. Že tam začali dělníci šílet. Můžu? Zdá se, že to souvisí. Souvisí to, ano. Jsme věděli? Už ani nevím. Já taky nevím. Jdu se prozhlédnout. Do toho sklepa se mi úplně nechce. Do toho sklepa půjdem příště. Co je tady? Bojím se všechno otevřít teďkon. To bude vést ven a tohle asi do další koupelny nebo do skladu nebo do něčeho. Do skladu. A kde není? No. Omlouváme se za, já nechci říct to ošklivé anglické slovo. Já nevím, co chci říct, takže já ti to anglické slovo neřeknu. Nože, to nejzajímavější nás čeká a podíváme se příště, pardon. Omlouváme se, tata chodba nás čeká příště. Tak, není to schválně, opravdu ne. Doufáme, že jsme se líbili. Pokud ano, dejte nám like a odběr. Moc nás to potěší a povzbudí. A jako vždycky u dalšího videa. Čau. Čau.